Kdo začíná? Střídám si? Rovno kdo začne ten první? Chci začít? Začněte. Ahoj slavisti, vítám vás u vánočního kvízu s Vaškem Jurečkou a... Davidem Ráskem. Z jaké země pochází adventní věnec a vánoční stromeček? Amerika. Izrael, Řím, Itálie, Francie, Itálie, Řím, Vatikán. Vatikán. Ne, to je blbost, kámo. Ne, nevím. Ne, Němci. Němci. Jsou to Němci? Jsou to Němci, jo. Kapr nebo řízek? Kapr. Ani jedno. Máme filé. Ani filé. Ne, máme většinou jako nějak kapra. Kapra taky, no, ale... Ne, máme takový ty cihličky, ne? Takový ty, já nevím, co to je. Kostičky. Ale i kapra míváme. Jak se domluvíme většinou, no, jako. Co mám chuť? U nás kapr a bramborová kaše, no. Kaše, jasně. Počkej, kaše. Nemáte salát? Bramborový salát, no, nebo prostě kaše. Počkej, to je rozdíl. No, bramborový salát, no. Jaká je vaše oblíbená vánoční písnička? Já asi nemám, jako já mám všechny obecně jako koledy, že jo. Tak já nevím, jak se jmenuji přesně. Tak já to ještě úplně nefílu takhle. Vím rodičky, ne? Ne, myslím, to že prostě to zpívání bych jako rodičky prostě přeskočil. Žádný velký věci, prostě rodičky. Pomáháte s vánočním úklidem? No, musím se přiznat, že u nás to byla vždycky tradice, takže týden do Vánoc to byl vždycky nástup a vagruntoval se celý barák, no. Tak máme taky, no, akorát moc nepomáhám, že nevětšinou jsem jako doma, bo jako už, jo. Jo, tak vždycky mamce pomůžem s něčím, no. Teď se bojím něco říct, aby mě mamka nevydala doma potom. takže ty uklízíš, jo? Uvidíte zlaté prasátko? Tří jsem to držel, teď už to nedržím, protože už potřebuju jíst furt. No, když jsem byl menší, tak jsem na to trošku věřil, ale... Já dlouho, já třeba do 15 jsem to držel. Možná i díl. To já ne. To já ne, do 12 do 14, ale potom vůbec, no. Jaký je váš oblíbený vánoční film? U mě to je Grinch. Pelíšky. Každý rok. Na Vánoce, na Štědrý den.